Den, dámy a pánové, vítáme vás u 5. dílu tohoto videa. Samozřejmě je to i Tereska, že jo? Svalnatec. Tady, jak ji vidíte, tak vám ji ukážu. Řekni tady, vidíš tady ty buchty, jaké mám, vidíš ty buchty? Tak samozřejmě budeme natáčet víc videí, ale nevím, jestli to bude i s Tereskou. Tady mám i sama. Čau. Tak a moji mamku. Čau. Takže jak jste viděli, tak asi vám chce něco Tereska říct. Tak slyšeli jste. Takže... Ale to nevadí. Slyšeli jste to mávání? Budeme moc rádi. Když dáte odběr. Spíš odběr. No, tak to řekni. Když dáte odběr, like a dál nevím. No, slyšeli hlavně pro tuto malou Teresku. A my už budeme končit, tak čau.